My se nacházíme na terminálu Janoška v Pardubicích, ale přece jenom, jak to tady funguje na letišti Hradci Králové, jaké služby tam jsou k dispozici a co vlastně město se snaží vše rozvíjet? Takže samozřejmě město Hradec Králové se snaží své letiště rozvíjet, vlastní 100% letecké služby Hradec Králové, které se stáhlí o provoz tohoto letiště. Není to tak krásné, není to tak nádherné jako tady v Hradci Králové, ale já myslím, že se nám to podaří posunout letiště dál, protože zpracováváme studii proveditelnosti zóny sever, které je jednou součástí, kde i nějaký popis letiště a co pro to může udělat to letiště, které by rozvíjelo. Vy jste právě tady vzal, že tady zpracováváte nějakou studii. Bude i zahrnutý právě ten export nějaké kargo, co to mělo obsahovat? No tak jako ta vzdálenost mezi Hradcem Králové a Pardubicemi je relativně krátká. To znamená, my z druhé strany víme, že ministerstvo dopravy v této chvíli nepodpoří asi rozvoj takový, jakého dosahuje letiště Pardubice, nicméně budeme hledat nějaký souhlas s ministerstvem dopravy a jakým způsobem provozovat tohle letiště hradecké naše a myslíme si, že ho najdeme. Velice děkuji za vaše slova a stejně tak, jako panu náměstkovi za to zároveň města Pardubice, i vás poprosím o krátká slova právě pro ty podnikatele, jakým způsobem je motivovat a právě podpořit jejich další práci. Děkuji za slovo, vážení představitelé hospodářské komory, vážení představitelé Pardubického kraje, vážení představitelé Králové Hradeckého kraje, statutárního města Hradce Králové, náměstka, vážení hosté, já chci poděkovat hospodářské komoře za to, že se v této nelehké době takové po, řeknu, setkání podařilo uspořádat. To za prvé. Za druhé chci říct, že já osobně vítám rozvoj a mám rád rozvoj Hradecko-Pardubické aglomerace jako takový, tak jak je definován v Národním plánu rozvoje rozvoje oblast na 4 Hradecko-Pardubická aglomerace. Takže i to vítám. Vítám dále spolupráci, řeknu, letiště města Hradec Králové a Pardubice s tím, že si myslím, že pokud toto setkání by mělo mít nějaký výsledek, tak zase to očekávám, že bude u importérů, exportérů v tom, že jsou ten počet uzavřených kontraktů, tak jak vy se tady vzájemně potkáte a jak se, řekněme, dohodnete na nějakých dalších obchodních vztazích. Děkuji. Já děkuji vám, to byl náměstek primátora Hradce Králové.